Koncem května se na pražském výstavišti v Letňanech konal 19. ročník největší vodohospodářské akce v České republice, Mezinárodní výstavy vodovody kanalizace. Mezi významnými vystavovateli nemohla chybět společnost Hutira Brno. Mezi nabídkou vodoměrných šachet vyniká svými skvělými vlastnostmi nejprodávanější šachta Modulo. Tento obchodní úspěch nás skutečně těší. Malé vodoměrné šachty jsou na trhu již 6 let, nicméně ve světě se používají desítky let. Mezi hlavní výhody patří především rozměr. Šachta je třetinová oproti klasické šachtě prostupné, což zákazníkům přináší úsporu nákladů spojených s instalací. Jinými slovy, minimální výkop, žádná betonáž, snadná manipulace, rychlá instalace. Šachta je kompletně vystrojená, to znamená nachystaná pro rychlou a snadnou instalaci. Oproti klasickým šachtám je řešena tak, že vodoměr je přístupný z terénu. Odolnost proti mrazu je zajištěna především otevřeným dnem, díky kterému dochází k využívání zemního tepla, který se díky izolační zátce kumuluje kolem vodoměru. Otevřené dno zároveň slouží jako ochrana proti vztlaku spodní vodou. Šachta je dodávána včetně vystrojení, včetně armatur, to znamená, je připravená pro rychlou a snadnou instalaci. Šachta Modulo má stavitelný teleskopický rám, díky kterému je možné dorovnat hloubku vůči konečnému terénu o jednotky centimetru. Gratulujeme společnosti Hutira Brno úspěšné prezentaci na výstavě Vodovody kanalizace 2015.